Dobrý den, jmenuji se Vít Bružek a jsem produktovým manažerem stavebních strojů Develon. Stojíme u Dumpru DA45 4x4, který je absolutní novinkou na českém trhu. Výhoda oproti pevnému Dumpru spočívá v kloubovém řízení a v trvalém pohonu 4x4. Provozní hmotnost je 30 tun a užitečná hmotnost je 41 tun. O pohon se stará výkonný šestiválec Scania o výkonu 500 koní.